Tak já vás zdravím, já jsem Jan Hábl a povídám si s vámi o Komenském, respektive snažím se vynést nějaké ty poklady z jeho moudrosti a inspirovat se pro naší současnou situaci, náš svět. A dnešním videem bych chtěl navázat na to předchozí, kde jsme přemýšleli o tom, jak zvládnout domácí vzdělávání v té současné nouzové situaci. Děkuji za všechny postřehy, poznámky, otázky. Pokusím se na ně navázat. Naše dnešní otázka zní, co vlastně dítě na takovém tom základním úrovni vzdělání potřebuje vědět, jo, znát. Jaký je ten základní obsah? Komenský na to odpovídá zajímavě. Říká, že je potřeba, aby se děti naučily mnoho, ale ne mnohé. A hned vysvětluje, že tím má na mysli, aby děti dostaly opravdu široký základ. Aby tak trochu vlastně věděli něco malinko o všem, o čem lidstvo něco ví. Pozor, neříká vědět o všem všechno, to by bylo zničující pro dítě, když byste se snažili ke každé oblasti, ke každému vědnímu oboru nebo předmětu na něj nachrlit všechno, co víme. On říká o všem, co víme, něco malinko, jako ochutnat, přivonět, poznat, zažít, vyzkoušet od každého alespoň něco, aby to bylo hodně širokoúhle. Proč je tohle dobré a žádoucí z jeho hlediska? Několik důvodů. Za prvé, protože když dětem dodáváte tuto širokou základnu, tak je vlastně učíte myslet. Dodáváte jim výchozí materiál k myšlení. Mají dostatek informací z různých oborů a můžou je srovnávat, můžou vzniknout nějaké nové vhledy, když o tom přemýšlí, když to staví vedle sebe, učí to myslet v kontextu, v souvislostech, dává jim to nahlížet, jak vlastně řešit problémy. Ta široká základna je prostě dobrá pro myšlení. Nebo bychom mohli říct kritické myšlení. To je sice kapitola sama pro sebe, to třeba na jindy, ale takovým jako základem kritického myšlení je vlastně šíře rozhledu nebo šíře poznání. Tak to je za prvé. Pomáhá to myslet, učí to myslet. Za druhé, když dětem dáte přivonět k mnohému, jo, k mnohým věcem. Znovu zdůrazňuji, jenom jako ochutnat, jenom malinko nahlédnout, aby pochopili, o čem to je, porozuměli, zažili. Když toho budou mít mnoho, tak tam můžou objevit sebe, svůj talent, svoje obdarování, svůj zájem. Jo, žádný skvělý houslista, nebo sportovec, nebo chemik, nebo matematik by nebyl tím, kým je, kdyby ho někdo nepřivedl k tomu a nedal mu z toho něco okusit. Jak jinak zjistit, že máte na něco talent, než že to prostě vyzkoušíte? A tak to je druhý důvod, proč tato šíře, proč je dobré učit mnohým věcem. Třetí důvod je zřejmý, když zvážíme opak. Co je opakem širokého rozhledu? No, úzký rozhled, úzké zaměření. My říkáme specializace. OK, je dobré být v něčem specializovaný, ale spíš tak, že teprve potom, co nahlédnete všechny různé možnosti a zjistíte, že třeba tohle vás baví, nebo tohle umíte dobře, tak se na to zaměřit, ale to ostatní nepomíjet. Když se zaměříte jenom na jednu věc, a když to uděláte
brzy, anebo klidně i později, ale zůstanete u té jedné věci, tak Komenský by řekl, no ale to není vzdělání, to není učenost. Pravé vzdělání je široké. Zaměření na jednu věc, tomu se vlastně říká kvalifikace. Komenský by takové slovo nepoužil, ale my ho používáme. Být kvalifikovaný pro jednu specializaci není to též, co být vzdělaný. Václav Bělohradský a ještě jiní mnozí autoři říkají, být pouze kvalifikovaný znamená být fachidiot. Jo? Kvalifikovaný idiot. Idiot, protože prostě nerozumím ničemu jinému než té jedné věci. A jsem teda vlastně nepoužitelný pro cokoliv jiného. No a pak ještě jeden důvod, který s tím logicky souvisí. To už Komenský neříká, ale opravdu to má logiku. Kvalifikovaný člověk, který vidí, má úzký pohled a vidí a umí jenom jednu věc, je totiž člověk, se kterým je možné snadno manipulovat. Člověk naopak, který se od malička učil té šíři a má mnoho poznatků, tak toho jen tak neobalamutíte. Nenechá se nachytat, má vhled do věcí, rozumí souvislostem, umí si to vyhodnotit, posoudit, zná prostě fakta, informace a umí je kriticky dát dohromady. Takže s takovým člověkem se manipuluje mnohem hůř. No a není zvláštní, že náš systém vzdělávací a popravdě i ten náš svět vlastně poptává především lidi kvalifikované. Jo, naše školství, teda začne to nějak na základní úrovni, ale velmi brzo se to vlastně specializuje a výsledným produktem, nebo poptávka po tom výsledném produktu vzdělávacím, jo, když člověk opustí ten systém, tak poptávka je potom, aby to byl člověk kvalifikovaný. Tedy zaměřený, aby uměl jednu věc, protože má-li se prosadit na trhu práce, jo, to je ten systémový moment. Poptávka je, posledním cílem vzdělávání je uplatnění na trhu práce, konkurenceschopnost. A tak vzdělání musí sloužit tomuto účelu. A tak je poptávka potom, aby prostě lidi jenom kvalifikovala, jenom připravila pro výkon nějakého konkrétního zaměstnání. A ta šíře, poté poptávka moc není. Ta šíře totiž znamená učit takové jako redundantní nebo zbytečné věci, jako je jak urušil, jaké humanitní obory, historie, filozofie, antropologie, epistemologie a kdesi, cosi. A za to si nic nekoupíte. A tak je prostě poptávka po lidech kvalifikovaných, žel, především. A není poptávka po lidech skutečně vzdělaných, jak o tom mluvil Komenský. No a tak záleží, co vlastně chcete, co očekáváte. Ať už jste profesionální vychovatelé, pedagogové, anebo jste rodičové, kteří vychovávají své děti, chcete, aby vaše dítě bylo kvalifikované nebo učené, úzce zaměřené nebo široce vzdělané. Záleží to na vás. Pokud chcete, aby vaše dítě bylo vzdělané, tak na něj nechrlte množství poznatků, nezavalte ho hned z kraje, ale i potom ohromným množstvím informací toho zabije. To tomu znechutí téměř jakýkoliv obor, i ten sebe zajímavější, sebe krásnější, by mu to naprosto zprotivilo. Ale spíš ho proveďte, abych tak řekl, zahradou možností. Ukažte mu možnosti, výzvy,
tím otevíráte jeho potenciál, to je vlastně to slovo, možnost. Ať zjistí, kde je jeho srdce, kam ho jeho srdce táhne. Ať si to ochutná, ať si přičuchne k mnohému a zjistí, co je to jeho vlastní. Mám za to, že takhle nějak to Komenský myslel, když řekl naučit mnoho, ale ne mnohému. Tak vám přeju, ať vám to s vašimi dětmi dobře jde.